Wtedy martwiło cię, tylko po prostu. Mrtka vymrdaná.
Do píči vy buzeranti! Co, more? Co ty si žít být ráno, more? Jsi tu? Jsi tu, jsi mi psal být ráno. No. A co? Měl jste něco? Nemáte nic. Motáci, more, nedal vám na dluh, more, a v jednu hodinu jste svítili, byl jste vzhůru, more, v jednu hodinu vám nedal na dluh. Ty jsi motky. No. No, ten už vidu ráno, more. Dobrý. Hm. Dobrý, no. Do píči mrtky. Píčo, jak to jsem to upravil, kurva? No to si děláš prděl, ne, ty mrtko! Už jsem to dělal do píči, vole! Buzeranti, vole, vymrdaný! Ty píčo! Já to mrdám, vole.
No ty píčo, to mě vymrdej, ty vole. Mrtky skurvený, vymrdaný. Vymrdanci, vymrdaný. Ty do píči, já jsem debil asi.
hrozný, vole, to mrdám. Vymrdaná hra, skurvená. Vypnu to, už to nebudu píčo hrát, vole, nikdy v životě. Mrdám si s tím hodiny a hodiny jak buzerant a pak nakonec zjistím, že to nejde. Nemá ty píč, já jsem tam měl to v detoniče a všechno ty vole.
Mrtka, no. To je vymrdaný analog. To tam píše do píči, ty mrdany. Skurvený, mám nervy na to akorát.
Tem godinu, musím pro vymraného psa taky. Devět, jo. Coming up next, it's a UFC heavyweight division collision. Our tale of the tape for this heavyweight fight. So a more than 5-year gap between these two fighters when it comes to the age, with similar height and reach. Now for the official introductions, here's Bruce Buffer. Thank you.
Já jsem tam viděl Superman, já si nepomněl, jak to bylo, piči. Já si vůbec nepamatuji, jak jsou údery, vole, já to musím namalovat snad nebo napsat, ty vole. Za mě, vole, Superman, pán všechno. Jak jsem ho změnil, píčo, a už to stále napíšu. No to říkám, píčo, proč jsem to skurvil. Mám nervy, já to vypnu. Amen. Thank you for me. Holy
Pičo, neudělá žádný úder, já se zkouším snažit ty nový, co jsem si tam naučil. Nepamatuji si, jak to bylo. Pičo, starý robot do piči, mrtko. Já jsem to věděl, vole. Já jsem v píči, tak co s ním je buzerant, já musím rozsekat, dělej do píči, Roberto. Tam mám dvě mrtvoly, co se sundal, Nečum, Fandavlk, tak ty bež další, co se tam připíšu. Kubačky nevzal tři a vzal hlavičky. Nefetuje, nefetuje, sakuruje, nekuruje, začuruje, nečuruje. Já to na o tom repuje. Nekuruje, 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 čalo, čalo, kruje. Oh,
OK, přijdu, nájdu sám. Děluju, můžu ty panuju. Toto mě mrdněte do piči, vole, vy mrdky, zabijte mě, píče, že to není možný. To je jenom zdechnutý, vole. To seš na píču teďka, ale tady to. Tak zase udělal chybu, pičo, protože tě teď mrdnu na zem a uškodím tě ty. On se mě udělal střelce, jo? Protože jsem mu nemohl postojit, protože byl v píči. Tak si udělal střelce. Ale to ti nic nepomůže, ty kurvo. Ještě rychlej, 30 sekund. Tady máš na tu bradu, takovou kopačku pro Luky, ty jsi nemohl přežít ani kdybys chtěl, ty vole, ani kdybys byl rokobokop. Nasral jsi mě, kámo, hodně jsi mě nasral.
Dávej kurvo, já se zvednu a chtípneš. Já se s tou střílim, když máš víc než já, jak to kurva, protože I'm the gangster. Hej, co děláš, Lubo? A ještě stávej do píči. Several moments where
Buzerant vyjebaný. To je buzerant, takový buzerant. To tady rozsekám. Já ti říkám, ty to tady rozsekám. A pak přijdu k tobě pro tebe, vole. Merci, ale třeba velká hýba, rozsekám ti. Thank you.
Špinavec. Ale máš se kde drobko. Přesně tak, dardu jsem teď ukryl, ale poslední jsem dostal. Nevím, co se můj už takhle čeká. Buzerant. He moves to full guard here.
Co za chvíli a kytky z limu. Deset. No pečně je to fightera, má po jinýho. Kdy si nezměl jenom ty útoky a tak, ale i vejšku a všechno. Hovado. Nebuřík. Píči ty buzerante, vole. To si děláte prdel, ne? Ze mě vymrtky, vole. Ty píčo. And now our tail of the tape for this lightweight fight.
So three years the gap in age between these two fighters, and they both possess a similar height and reach. Bruce Buffer. Nový mrtkoviny prostě, nedělej to Roberte do píči. Buzerant vymrdanej. Jak může vymrdaná 69 mít lepší submisi jak já, píčo, vole, vymrdaná, to není možný, vole. Tak já to mrdám, vole, já jdu pro psa. A mrdám na to, už to nebudu hrát teď tu kvůli vymrdanou hru. Skurvenou. 69 mi tam klinčuje. Jak je to, vole, možný, píčo? No, to je právě včas, no. Rozjebu držku. Já už jdu po dva zápasy v otci a Fred mi zde nevole po dalších 8 zápasů, píčo, nebo dalších 20. No jsem to v otci, to není možný. On změnil úplně fightera. Já myslím, že můžu měnit jenom statistiku, on si vzal úplně jinou postavu, píčo.
Jde stopnutý. Dizo, Felik, já jsem že snese hodně, ale to mě nezajímá. Děvka vymrdaná. Robe, ty se vůbec nebráníš, furt jdeš k němu do útoku. Já si nabíhám jak debílek, proto vyhrává. Píčo, proč se neuhejbám? To půl mačkám do píči. Ty píčo, tak to mě pojebte do huby. Ty píčo. To není možný, ty vole. Není možný, já to mrdám do huby. Co to má vědět všechno tady to, takovýhle věci, vole. Píča, musím pojebat do té huby. To není možný, vole, co je? Ten pes tam dneska bude do rána, to vám přísám. Sound defense there as he blocks the shot.
misses with the straight kick. Nice. The combinations are flowing. They're going after it quick here. Oh, beautiful. Beautiful kick to the body. Wow! This could be it right here. Oh, he might be out. Frantic pace early on to this one. Picho menú. Já se nestačím uhejbat prostě proč, ale protože ta analogie v píči prostě. Úplně zpomalený, no. Já to nomé rozsekám. Já nemám úplně žádnou baterku ani v ovladači, vole. Ty píčo, nomé špatně. Ty píčo. Co ujibu jsem v píči brácho a nevím co dneska ty vole, mě úplně tady mrdá ty vole. Fuuu, oni asi nevěděli, že můžu úplně změnit hráče. Já to nemám dneska úplně náladu vůbec.
Já jsem jdu do předstřele, kudek idiot. No píčo, od je to měl. Do piči, vole. Jo, tam tu postavu s lehký si měl úplně malýho a neměl šanci proti mě se bouchat a pak si teď si to udělal úplně střelce tam 96, ty vole, žádný grappling. Tak jsem to měl, já si to udělal ty. To máš za to ty hajzle jeden. Kurva jedna. Konečně mu pojebal tu držku fialovou. Tady máš. Poser se. Uřízni mu tu hlavu za to všechno, co dělal. Ještě mu dej. Looking for that left. Oh, nice straight left. Excuse me, straight right.
Misses a huge hook to the head. Punch coming, it's blocked. Clean punch. The kick is there to the body. Oh, elbow to the head. And that one certainly found the target. Tagged him again. Under 3 minutes remain in round one. Good shot. Oh, he is on top tonight. Nice combination. Big power in that hook. Big left hand. Massive left hand lands. What a wild exchange. Whoa! He's got him hurt here. Myslím jako předtím takticky jako na vlka počkat si, co bude robit a pak ho dojebať. Na buzerant.
heavyweight fight. More than 5 years apart, with similar height and Ruky hore, buzerant. Já jsem chtěl na břicho, proč jsem to nedal ten hák na to břicho do piči? To jsem chtěl udělat. Robko, do píči, ty mrtko. Píče, buzerante, pojď. Chazda taky minč. Píčo. Ještě. Záchvat, no to není možný, píčo, vole. Já jsem to měl s ním o 3 zápasy a to by mi zase utek, to není možný. Tě zlomím tak, jak ho zlomili, tak teď zlomím já tebe. Asasin, dáme proti sobě potom hokej.
blocks the shot, and he connects there. Oh, great combination of strikes there. Big roundhouse now, just as they have started this fight off with a brawl. Oh, he's getting some hip on that one. His knees are a serious weapon here. Yep, go. Ale to se řeknu doplatí, kurva. No już obsajną.
Ty vole, nemůžu si polkytky, no to píčo. Ty píčo, co je to, když jim ruce zajde?
píči celý kytky, mne. Třeba mrtka to udělala, pičo. Já to zjistit, tyjo, tak to zbiju jak psa, ty vole. To mi udělal schválně prostě. Udělali s chytkama, no ty píčo, jsem vyřízený z toho. Ty píčo, ty vole. No ráno si to s nima vyřídím.
To jsem nasraný, ty vole. To starám jak buzerant, vole. Snažím se, aby to vyrostlo, pičo. Dám za to prachy jako debil. A pak si jdeš pro to, pičo, máš to pro té potrhaný pičo celý, vole. Zasypaný pod hlínou, vole. Landing a good series of strikes here.
susceptible to that hook in previous UFC fights. Gotta figure out a way to move those feet and ultimately circle out and get that head off the center line. Doing a good job timing his shots here and landing a great series of punches. Já si myslím úplně na ty kytky, ale to se nemůžu ani soustředit na to. Já jsem z toho v píči, ty vole. Thank you.
out of that southpaw stance. Lands a punch there, Joe. Oh, that was a powerful kick to the body. Huge block there. Well, that left hand is dead. Oh, flying knee! Oh! Back and forth we go! Oh, very nice. Drze jak opice, píčo. Už mě to přestává bavit. Šašek, počmaraný, já to píčo mrdám, vole. Thank you.
A co jako píčo? Pojď Kamus. Já už jsem hledal asi tamhle asi zářečitel, vole.